video. Ne, takže velmi chvala to není, je to vyměněný Petr Filipi a SDH Kačero by to mělo být. Tady v tom trošku nepořádek. Tady si tam startuje. Super, ještě pojď. Pojď, dobej, ještě párkrát. Pojď, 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 pojď. Okay. Ještě, pojď. Ty kousek. Jedno ještě. Pojď, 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 pojď. Okay. Zaber, zaber, zaber. Po zemi, po zemi. To na Suzan. No, pošli to. No, ještě se to na Suzan. Dobře, přijdu zapojit. Dobré. Pojď, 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 pojď. Dobré. Pojď, pojď, pojď. Dobré. Zkus podlouhý, Sindri. Zkus dobré, super, super, pojď, Peťa. Vyrychali, vyrychali. Pojď. Pojď, a sebe to, ty jsi kokot. Jedni to tu, jedni to tu, aby... Pojď, pojď! Kdy to zapojí? Kdy jdu? Dýchaj, dýchaj! Hezky! Dávej! Pojď, Peťa! Rozběhni se na to! Pokusem, Peťa, pojď, rozběhni se! Rozběhni se, pojď, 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 rozběhni se! Dobrý! Super, dobře, pojď! Pojď, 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 zapoj to a hlubej, pojď. Pojď, pojď se, je to druhá. Ještě druhá. Druhá. Pál. Pojď. Neber to, počkej, pojď. Pál, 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 pojď, Peťo, musíš vybežet, teď je cíl, pojď. Dobré, pojď se, hlubej, pojď se. A makej, pojď, makej, makej. Pojď, zaber, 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 zaber. Pojď, pojď, pojď.